Čus lidi, dnes si zahrajeme tady Dice of Death. Je to vlastně o tom, že tady házíte kostkou a musíte přežít až do konce a pak jste vyhráli. Zahraju si 3 hry a zkuste do komentářů tipnout bez podvádění, kolikrát vyhraju. Máte tady různě tajný to a teď právě někdo hodil kostkou a mají tady Danger, což tak teď jsem dostal koulí. Ne, nechci dostat koulí, fuj. Tak jo, co jsem to chtěl říct, já to zapomněl. No to je jedno. Stává se. Prostě, že, jo, už vím, že tady prostě házíte kostkou takhle a může tam vám padnout tyhle věci různý. A teďka právě borce vypadlo Danger a jsou tady prostě lasery teďka. Jo, vlastně já můžu takhle stát jenom. Jsem měl štěstí na začátku teďka těch laserů, že mě to neškrtlo a prostě to no. Ty krasoborec má štěstí, to já už tam viděl, jak má smrt, ale ono mi to ještě dalo tohle. Tak jo. Ne, tornádo ne. Hop, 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 hop. Ty krás, to je docela hardcore. Tak teďka roluju já, jo. Tak se mi padne, prosím, nesmrt. Danger, zase tornádo, tak to, ty krásy, tak to je celá to unlucky. Ty krásy, hop. Je chudák borec tady teďka, hele, Smetana, to je Čech. Mu napíšu do toho. Smetana. Hele, Smetana. Doufám, že to je teda Čech nebo Slovák. Asi není. Aha, tak to není Čech. Tak to je konec, kámo. Lidi. Chudák Smetana si musí myslet teďka, co to je za blázna. Co mi píše? Hello? No nic. Co se stalo teďka? Tak. Ty kráso, já měl štěstí, ono mě to málem zabilo. Tak jo. Event jsem teda ještě nesplnil, mám něco málo udělaný, ale... Já jo, vlastně splnil jsem ho, tak... Pardon, no, jsem si trošku splet. Hraju to asi po 8, nevím. Tuhle hru moc často nehraju, jenom když se nutím, ale teďka na video vám ji chci ukázat, abyste si mohli když tak zahrát. Ne, smrt. Ach jo. Jestli jste typovali první hru, že vyhraju, tak asi vás klamu, ale bohužel nevyhraju, tak se mi snad bude dařit v druhé hře. Teďka si tady ještě jdem zahrát obíčko, teďka takhle za coiny za free. Tak to je konec, já nevím, kámo, na mobile je to mega těžký. Dobrý. Hop, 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 3, 2, 1, hop, hop. Ty krása, mě to nevyskočilo. No tak ty taky ne. Hej, pro co mám hlasovat? Já budu asi hlasovat pro... No tak nic, tak příště možná budu hlasovat. Tak jo. Taky jsem si myslel, že to Smetana bude Čech, když se jmenuje Smetana. Asi má rád smetanu. Nás je tady docela málo, my jsme tady 4 jenom. A jo. Ty kráso. Hej, tady je James, tady je duhovej James. Hodně nice. No, já mám auto jump, tak to je konec. Ne, vulkán, ne. No, bomby a vulkán, no, to je super.
Mě smetla 3krát. Jau. To docela bolí. Proč vlastně skáču? Tam hodil tu. Sakra. Hele, to roluje. Tak prostě nesmrt hlavně. Dobrý, jsem čistý, tak je to nice. Mě to dává double jump, když vyskočím ve stejný čas, to je dobrý. Ale to pěkně otravuje. Hej, smetano, kámo, kam to hážeš? Dobrá smetana. Jaj, spajky. Chudák James, ono to tady furt, kámo, lidi, to. No, já mám blindness, no. Ty krása, nic nevidím skoro. Tak to je super. No. Já nic nevidím. Já se vím, že teďka spadnu do toho, pryč. Dobrý. Hele, lidi, roluju. Prosím na smrt. Dobrý. Tak jo, super. Zatím mi to jde, jsme tady 3. Což je bomba. Helikopter. Ne. Okay. Jako vážně, to je troll. Dobrý. James teďka tady roluje. Nice. On upad. Nechtěl bych. On má 4 ty schopnosti, nebo co to mám nazvat. Co mi padne? Kurz. No, já jsem šnak. Vidíte ty schopnosti, nebo co to je, nebo ty zlý? Ty krásně, mě teďka štěstí. Ne, ono mi to docela bude teďka kazit. Ne. Tak to je konec, tak druhá hra taky nevyšla. Tak snad vyjde 3. Chci tady zaskákat to ovíčko. Ty krás, tak konec. Hop. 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 Ty kráso, já skočím rovnou ten. Budu hlasovat pro klasik, asi to klasika je klasika. Já vám ji táhnu. Najlepší vlastně nemusím tady do té tajné místnosti. Ty kráso, ne. Jako na hardcore mod. No tak to, když je to hardcore mod, tak to bude asi hardcore. Nechci, ach jo. No. Vidíte tu malou čárečku? Ty kráso, jak máme tady to kurz, super kurz, o a ty kráso, no, tak to bude těžký. Právě nevím, proč se tady takhle točím, ale tak to je jedno. Jestli chcete, můžete ohodnotit můj skinek jako do komentářů. No a zrovna můžu rolovat, tak já budu rolovat. Jednou ho takhle ukážu. Co je padlo? Dobrý jsem. Nice. Hodně nice. Hop, hop. Tak to jo, no. Jestli budete chtít, tak můžete napsat do komentářů, co budete dělat o víkendu. Co napsalo copyright. GG, nechtěl bych. Kolik nás tady je? Zatím 4. Ne, 1, 2, 3, no 4. Jeden umřel, no tak jsme tady 3 už. Ale roluju, tak držte mi palce, prosím, něco dobrýho? Ne, jako vážně. No tak jsem nevyhrál ani tu 3, no tak snad budu mít štěstí, příští, zítra možná natočím další video. Prozatím čus, loučím se s váma pro dnešek, čau.